Takže čus, si vás u další reakce. Ano, ta webka je malá jako kráva, ale to neřešíme. V dnešní reakci se koukám na fantastická zvířata Grindelwaldovy zločiny, oficiální Coming Kong trailer, který vyšel před chvílí. A jdeme na něj. I'm scared, Professor Dumbledore. Everyone is scared of something. Ridiculous! Mute? You're up next. That's an unusual one. What Mr. Scamander fears above everything else is... having to work in an office, sir. Go ahead. Lol. Ridiculous! Wow. Still we must skulk in shadows. Tyjo, to je libový. Co to sakra je? But the old ways. Ona grindová. I'd probably refuse to. It's late. Good evening, Newt. Jestli tam bude nějaká libová scéna, tak se pohčil. You underestimate your talents, Mr. Scamander. Ten Grindelwald tam chodí, ty vole, jak na procházku. Ty vole. You're too good, Newt. You never met a monster you couldn't love. Traitors! Ty krása. Ty obezová Jo, ta bezová hůlka, to si musím znovu pustit. Wow. Uši, tak to je mega. Tak kurva. No. Já se jenom kouknu náhodou, ne, ještě ne. Protože on má vyjít i Aquaman trailer. Nevím, proč ještě nevyšel. Natěšilo mě to. No a já si myslím, že pro tuto reakci by to mohlo stačit. Dejte like, odběr, dislike. Trailer natěšil mě mega, takže super a já se s váma loučím, takže adios muchachos.